Zdraví je to nejdůležitější. Proto si ho každý rok přejeme. Maminko, tati, hlavně zdraví a ať vás klouby nezlobí. Darujte GS Condro Diamant. Diamantovou sílu a účinnost na klouby. V luxusním balení s 50 tabletami navíc. A pro silnou imunitu, která by letos určitě neměla chybět. A mnohem více pro zdraví vašich blízkých. Darujte GS a my za vás pošleme vitamíny do domovů pro seniory. GS. Udělejme spolu svět lepší.